Dobrý večer, zde nahoře na Letné. Přivítám vás tedy na akci iniciativy Nezákladnám, která se jmenuje 41 let, už žádná cizí vojska. Ta akce připomíná vlastně událost, která se stala z 20. a 21. srpna 1968 a zároveň odkazuje k dnešku. A my jsme vždycky byli docela opatrní na ty historické paralely, nicméně myslíme si, že některé věci bychom z naší historie si měli pamatovat, měli bychom si je dobře pamatovat a měli bychom se podle nich řídit. A myslíme si, že je důležité, aby to heslo, které konec konců zaznělo i v roce 89, už žádná cizí vojska, zaznělo a občané se ho pamatovali i při letošních volbách. Letošní volby budou totiž také o radaru. Budou o tom, že buď zvítězí proradarové strany, nebo strany, které radar odmítají. Ten dnešek je zajímavý také tím, že vlastně včera byla iniciativa a všichni protiradaroví odpůrci a znovu obvinění z toho, že jsou ruskými agenty. Tak my soustavně říkáme, že to je nesmysl, konec konců naše praxe to prokazuje. Nikdy jsme nebyli závislí na nikom jiném, než je podpora občanů České republiky a naše vlastní nápady a snaha něco změnit a dělat vše pro to, aby tady radar nebyl. Tato akce má být jednak, jak jsem řekl, vzpomínkou na tu dobu před 41 lety a zároveň tedy určitým symbolem, že ten odpor proti radaru nekončí, je tady a bude tady i nadále. Takže já doufám, že se vám happening bude líbit. My začneme za chvilinku vypouštět ty zářivé balóny, svítivé balóny a doufám, že tedy se uvidíme nejenom na takovýchto happeningích, ale i na dalších akcích, jako bude třeba autobus Nezákladňa, který bude objíždět září Českou republiku, anebo říjnová demonstrace, která řekne znovu Nezákladna. Díky za pozornost a doufám, že si večer užijete. Vypouštění balónů, kterým se říká balóny přání. Naše přání je, aby tady nikdy už žádná cizí vojenská základna nebyla. Proto tady ty balóny vypouštíme za každý rok od 68. jeden balón. Já jsem vždycky měla spoustu přání, ale tohleto doufám, že se nám všem splní a že to bude to největší přání, který letos máme. Tak vás tu máme, bratři, z krve Kainovy, poslové noci, která dozad bodá dýku. Tak vás tu máme, bratři, v noci Stalinovy, však ne tak jako včera, dnes už bez šeříků. Však díky za železné holubičky míru a díky za polibky z chutí hořkých mandlí, krajně přelíbezné zavraždili víru. Na cestě rudé šípky, jako pomník padlých, vám poděkování a vřela obětí za provokování a střelbu do dětí. A naše domovy nechcou vám domovem, svědky jsou hřbitovy páchnoucí olovem. Vím, byla by to chyba plivat na pomníky. Nám zbývá naděje, my byli jsme a budem. Balšoje vám spasí, bratě, za kvátčiky. Spasí, bolši, nikakdá nezabudím. Nikakdá nezabudím. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých železných maringotkách.
se slzou na víčku, hledíme na sebe, buď se mnou, bratříčku, bojím se o tebe. Na cestách klikatých, bratříčku, v polobotkách. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavřel si vrátka. Bratříčku, nevzlikej, neplítvej slzami, na dávky polikej a šetři silami. Nesmíš mi vyčítat, jestliže nedojdeme. Nauč se písničku, není tak složitá. Opři se, bratříčku, cesta je rozbitá. Budeme klopítat, zpátky už nemůžeme. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavírej vrátka. Zavírej.